Celé to dnešní ostravské téma se točí kolem organizace kódu. Já bych to načnul takovým úvodem do objektově orientovaných kaskádových stylů. Spíš obecně nějaké principy. Na mě naváže potom Tomáš už s nějakýma praktickýma ukázkama BEM syntaxe a způsobu, jakým organizuje třeba soubory do složek. A na něho naváže potom Robin a ten nám vysvětlí, nebo se nám pochlubí s tím, jak jim to všechno krásně funguje v týmu.